Takže ahoj, já jsem Retard 1 až 20, ale víte co, od téhle chvíle mi říkejte Zhulenka. A Zhulenka mi říkejte proto, že se mi tohle jméno líbí víc než Retard 1 až 20. A ano, jsem si vědom toho, že za poslední 3 videa je tohle už mé 3. jméno, ale doufám, že tohle je finální verze mého jména a že se vám bude líbit. Rozhodl jsem se vytvořit sérii retardované písničky, kde vyberou nějak určitý počet písniček, které jsou známé nebo nejsou známé. Každopádně takhle a to je tak všechno. Tohle je první díl retardovaných písniček a já doufám, že se vám tato série bude líbit. Další písnička se jmenuje Ježíš a je to od skupiny Mucha. Je to slovenská skupina, pokud se nepletu. Ne, moravská, no. Já nevím, prostě nějaká skupina. Česká nebo slovenská, to neřešte. A je to taky celku dost chytlavá písnička. Je dost retardovaná na to, abych ji sem dal. Není za tolik známá, ale ta skupina taky není úplně neznámá. Byla i například na festivalu Colors v Ostravách, což je jeden z největších což je jeden z největších festivalu v České republice. Je to vlastně o tom, že nějaké borce mrdá v hlavě a Ježíši píchá do hlavy. Jako v celku dost dobré, no. Ukecávají tam všechny, aby přišli na jejich koncert a ptají se jich, jestli věří v Ježíše. Nebudu vám kecat, ale slyšel jsem to párkrát a už to umím prakticky nazpaměť. Neposlouchejte to. Doporučení. Není nic skvělejšího, než milovat tě, věřím a miluju a jo. miluju a jako věřím není a to zrovna věřím nejlepší a písnička. olanuju, Každopádně doufám, že a strašně moc tě potřebuju, vy ji poslouchat nebudete, protože jinak vám bude mrdat v hlavě taky. Podívejte se, jak jsem skončil já. Ne, dobře. Z další písničky si pustíme celou nahrávku, protože je to celou krátká písnička a je to dost špatný případ ze Superstar, který asi nebyl úplně mentálně v pořádku. Každopádně má dost zajímavé taneční pohyby a udělal tady tohle, tak jak to dělá on, není moc jednoduché. A hlas má taky dost pěkný. Ale jako, víte co, nejdříve to prostě vypadá, jako kdyby tady šel jako robot. A pak najednou. Jo, prostě jako, no, vrejšek. Jako fakt super. Jako vypadá to dost zajímavě. Jo, ten porotista, nebo já nevím, jak tomu říkám. Prostě člen poroty ze Superstar asi nebyl zrovna nadšený. Každopádně muselo to dost pobavit. Jako kdybych já byl členem poroty Superstar a někdo mi tam takhle přišel. Ten by skončil hodně špatně. Protože si myslím, že bych si z něho udělal celku dost velkou prdel. Ale jako, když tam někdo takhle přijde, tak si myslím, že s tím musí počítat. Logicky. Další písnička je od naší hvězdné Dády Patrasové. Ne, dobře. Dáda Patrasová, jak jistě víte, je výborná zpěvačka, která baví děti všech věků. Ne? Všech generací? Ne? Tak asi ne, no. Asi nebaví nikoho, ale to neřešte. Každopádně je to v celku starší písnička a jmenuje se Rumba Rumba Rej a nebudu vám kecat, není to zrovna nejlepší písnička pro dnešní mládež. Podívejte se sami. Já nechci. Fakt nechci.
Tak tu. Slyšíte to? Halo? Kdo tam? Halo. Pojď s námi. Neodcházej. Picasso. Jo, jasně, prostě jenom tak se tam objevil jeden z nejlepších malířů všech dob. Zatleskáme. No. Tak ne, odcházej, tak chvátej Picasso. Ten robot je tam teď dost dobrý. To je fakt tak katastrofální písnička, že to snad ani není možné. Prostě tancuj s námi lumba lumba, jako jo, atmosféru vám to naladí, máte úplně skvělou náladu najednou začít tancovat. Prostě jdete si po ulici, posloucháte to ve sluchátkách, jo, tančíte. Věřte, mám s tím vlastní zkušenost, vždycky před zápasem si to pouštím a pak mám úplně skvělou formu, jo, všechny je tam drtím, jo, to byste fakt nevěřili. Každopádně, tohle by bylo pro tento díl všechno, doufám, že se vám tento díl líbil, lajkujte, komentujte, sdílejte, za sdílení vám budu strašně moc rád, protože pokud se vám tahle série líbila a sdílíte ji, tak se třeba bude líbit i dalším lidem a může se naše komunita rozrůstat. Já jako mistr z Hulenka, no mistr asi není to, protože já fakt mistr nejsem a asi v životě nebudu. Každopádně já jako z Hulenka se s vámi loučím, nějaké písničky byly trošku starší, nějaké novější. Každopádně doufám, že se vám to líbilo, myslím si, jako mě to v celku dost bavilo a určitě očekávajte další díly. Tohle je komplet celého videa. Yeah.